Ahoj nezadaní Ahoj nezadaní, zdravím vás ze zámku Chyše. a zveme vás na 16. září na Karlštejn. Bude to celodenní seznamovací akce na téma polarita mezi mužem a ženou. Vyzkoušíme si zase polaritní hry, které budou hezké, kontaktní, budou se vám líbit. Dáme si oběd, můžeme vystoupit na Karlštejnskou věž a na závěr půjdeme na procházku v okolí Karlštejna. A proč Karlštejn? Protože při natáčení muzikálu Noc na Karlštejně bylo zmíněno, že tam nesmějí ženy. A to se nám hodí na téma polarita. Nezapomeňte sdílet video. A přihlašte se, odkaz bude nad videem nebo pod videem. Těšíme se na vás 16. září na Karlštejně. Ahoj!